Čau, dneska vyšlápneme ten nejtěžší kopec v České republice, a se z Koutů nad Desnou až na horní nádrž Dlouhých Stání. Tento kopec je součástí prestižního závodu Czech Cycling Tour, na který jezdí ti nejlepší vrchaři světa. No a já se s nimi dnes poměřím s tímto kolem Lady 26. Toto kolo Lady 26 se vyrábělo v 80. letech minulého století v legendární fabrice Velamos v Sobotíně. Tak jsme připraveni a všechno si to změříme v aplikaci Strava. No tak kochám se přírodou, protože to je hrozně důležité, aby se člověk zastavil někdy a podíval se na to, jak to kolem tebe vypadá, protože příroda je to, co musíme dneska chránit, protože je míň. Takže už máme za sebou 2 kilometry, nohy zatím dobrý, pohoda, dávám to s dechem. Trochu mě pálí žála, ale to se stává, že moc čerstvý vzduch, bacha kamion, ještě rychle uhneme mu. Důležité je vždycky doplnit cukry, no. Tak ještě 2 kilometry a dám si svoji proteinovou tyčinku KitKat, která vlastně není proteinová, ale je tam hodně cukru. Můj velociped je zatím úplně bez chyby, protože konstruktéři v 80. letech opravdu vymýšleli vynikající kola. Sice to není karbon ani lehký hliník, je to ocel, ale svíští to neskutečně. Ta rychlost, proráží to vzduch. Blatníky jsou výborný, takže úplně to bez zvuku, je to nádherný. Ale začíná na mě jít trošku chceň. Je to v hlavě, když tak to pustím nohavičkou dolů. Moje stehna lehce umírají, protože se dostáváme do těžkého kopce 12%. Už se trošku nedávám, ale blížíme se ke spodní nádrži přečerpávací stanice, což je takový první, řekl bych, podcíl našeho dnešního velkého cílu. Co to je za kravinu? Takže jsme s Ladynkou teďka vystoupali do výšky 800 metrů nad mořem. Nacházíme se vlastně u spodní nádrže Dlouhých Stání. Spodní nádrž se začala stavět v roce 1978, tuším, a skončila v roce 1996. Hráz nádrže je dlouhá nějakých 307 metrů, hluboká 58 metrů, je to opravdu monumentální dílo. Je důležité říct, a to potom ještě později uvidíte, že tohle je jeden ze 7 divů České republiky. Je to opravdu jako hrozně krásný, ta vodní plocha je obrovská. Mám to tady hrozně rád, je to pro mě hodně jakoby důležitý srdcově. No tak já právě zrovna svačím. Je hrozně důležité zmínit to, že dřív, když se vyráběly tady ty kola, tak to nebylo jak dnes, že si člověk nasadí šprcku, vezme si silničku a 3 cukrový gely, ale dřív prostě se sedlo většinou s ruksakem a do toho pořádný rohlíky, párky, nebo třeba právě slaninový rohlík, no, takže. A taky ještě dřív prostě nebyly žádný jonťáky nebo tak se prostě zastavil na pivko nebo si vzal lahváček sebou. A my se třeba takhle dole v koutech taky zastavíme na jedno vychlazení. Mimo jiné, tento kopec absolvoval také Chris Froome, takže teď si s ním změříme síly. Prostě dám si tady s váma chviličku, jenom takový pár metrů rychlosti jenom. Ty pánové, právě jsem zvolil takovouhle taktiku tohohle ocelového kola Lady 26. Co máte vy? Já nevím ani. Auto, aha. Je to karbon, není, že? Je. To je nádhera, to jede úplně rychle, no. To vrže vám nebo mě? Jo, mě. Mě to vrže. Tak jo, tak hodně štěstí, já ten bed. Takže blížíme se do finále. Zrovna dávám náskok takým paperdům. A pak ve finále si dám poslední kiláček, si předjedu pěkně. Bude to dobrý. No, jsem prostě vrchař. Ty jako netožně, co blbneš? Netožně. Jedu pěšky, já jsem si jenom potřeboval trošku oddechnout, víš, to je taky důležitý, že jo, nemůžeš furt doupat. Jsme u posledního odpočívadla, dáme si malou svačinku, ještě před finálem, takže KitKatka. No to je nádhera. Panečku, ta chuť, jak se rozplývá na jazyku. Mám to dát ten sport. Poslední kiláček. Pár set metrů. Už to nedá. Je to v hlavě. Chris Froome byl teďka za mnou. This I have never ever seen before. Christopher Froome a Pierre, c'est une image. Symbolicky zazvoním ještě. Z posledního. Už to...
finálko, 300 metrů. Nejde. 150 metrů. Jo, říkám si fast max. Ještě kousek. Je to v hlavě. Yes. Ty ale máme to Lady 26. Mám není vůbec dobře. Nemáš pití? Jsi smrk nebo to. Máme to. 1358 metrů nad mořem. Nad náma je přečerpávací stanice, horní stanice, dlouhý straně. Dej mi 5, Jirko. Díky. Je to doma. Jaký jsou pocity? Neuvěřitelný. Děkuju mámě za všechno, tyjo, rodině. Tam jsou Petráky. Tady je vlastně divoký důl. A za tím mrakem je praděd, jo? Nádherný. Tady je malý Vřesník, velký Vřesník, tyjo. Krásný místo. Super. Děkuju, díky moc. Děkuju, mějte se. Ahoj. Takže klobásky, dámy a pánové. To je nádhera, dívejte se na to. To je svačina. Kam se hrabe mekáč. Kam se hrabou gely. 2 klobásky pěkně. To je výborný. Taková klobása to zahřeje v krku. Tohle byl cíl mojí cesty. Ve skutečnosti bylo úplně jedno, že tady jsou nějaký dlouhý stráně, ale je tady tenhle skvělý bufet, kde dělají výborný klobásy. Už je to fakt, už tady na ně chodím dlouho. A ne, že bych úplně byl milovník klobásu, ne, ale tady tyhle klobásy mi tady fakt mi tady chutnají. Fakt. Takže dobrou chuť. Kdo umí? Ten umí. Tak jsme na vrchu, na horní nádrži přečerpávací stanice Dlouhé Stráně. Je tady krásný výhled, všude je Azuro a tak. Je za náma 2hodinový 15kilometrový výšlap na tomto kole. A musím říct, že opravdu pro všechny vrchaře tohle kolo Lady 26 je naprosto ideální a adekvátní volba. Takže já vám děkuju a pokud se vám video líbilo, tak prosím dejte like, odběr a zvoneček.